Hezký den, milí přátelé. Snad žádný interpret klasické hudby si u nás nevydobil takové renomé a nezískal tak širokou posluchačskou obec jako Pavel Šporcl. Tento houslista se takto prosadil a takto obohatil naše životy nejen díky svému vrozenému talentu a také nejen díky své udivující píli, ale také díky tomu, že dokázal klasickou hudbu, a on nemá rád to pojmenování vážná hudba, které se říkalo dříve, dokázal zpřístupnit širšímu publiku. O tom všem a o spoustě dalších vypráví v rozhovoru s Václavem Žmolíkem. Ten rozhovor jsme v nakladatelství Čas nazvali Pavel Šporcl, můj život nejen s houslemi. A spojení těchto dvou osobností, umělce a poučeného, erudovaného, vnímavého novináře Václava Žmolíka, vznikla zajímavá biografie, která si myslím je nejen pěkným dárkem pod vánoční stromeček pro ty, kteří mají Pavla Šporcla rádi. Více o knize se dozvíte na www.nakladatelství Čas a já vám teď přečtu ukázku z kapitoly Pirátský šátek a souboj s Českou filharmonií. Předesílám, že vždy nejprve položím otázku za Václava Žmolíka a pak budu odpovídat jako Pavel Šporcl. Tedy Pirátský šátek a souboj s Českou filharmonií. Jak se součástí tvé pódiové prezentace a vlastně i samotné osobnosti stal šátek? Když jsem se vrátil z Ameriky, byl jsem zarytý frakoun. Ctil jsem tradici a měl ve skříni frak i smoking. Ale současně jsem stále přemýšlel o tom, čím bych oblast klasické hudby rozčeřil. Lámal jsem si hlavu s tím, jak to udělat, aby na koncerty nechodila jen starší generace a jak klasiku přiblížit mladým lidem. A tak jsme se nejprve s mým klavíristou a kamarádem Petrem Jiříkovským domluvili, že fraky odložíme a budeme hrát jen v košilích, když jsme mladí kluci. Když jsi měl poprvé na veřejnosti svůj slavný šátek? Při absolventském koncertě na závěr studií na HAMU. Hrál jsem v Pražském domě železničářů, dnes Národní dům na Vinohradech, s Ostravskou filharmonií Čajkovského houslový koncert. Vzpomínám si, že jsem si tam před koncertem zákulisí povídal s jednou paní z koncertního oddělení Ostravské filharmonie a ptal se jí, jestli si ten šátek mám vzít. A ona povídá, že jo. To mi dodalo odvahy. Pan profesor Snítil, když za mnou pak po koncertě přišel, to tenkrát nemohl vydýchat. Ale posléze, když zjistil, proč to dělám, že to jde z čirého srdce a že mi jde hlavně o hudbu, úplně obrátil, začal to respektovat a chválit. Říkal, že my mladí jsme zkrátka jiná generace, že si to tady musíme udělat podle svého svědomí a že když to tak cítím, je to v pořádku. Hlavně, když budu respektovat charakter skladby a záměry skladatele, což jsem dělal. Ale jak ti to vůbec napadlo, vystupovat právě v šátku? To se stalo, když jsme tenkrát v Lounech fotili na přebal alba pro Arkodýva. Chtěli jsme, aby bylo jasné, že všechnu tu muziku hraje mladý kluk. Nemělo to být strojené a já se snažil co nejvíc přiblížit mladým lidem. Vzal jsem sebou na focení pár svých košil, zkoušeli jsme postupně ledacos, až jsme na jedné fotografii zkusili i šátek na hlavu. A když jsme právě tu šátkovou fotku vybrali na obal, řekl jsem si, že to je možná správný směr, jak mladým ukázat, že klasická hudba je moderní a dá se hrát i v něčem jiném než ve fraku. Ne každému se to pochopitelně líbilo. Ale když si dám nějaký cíl, když se pro něco rozhodnu, tak si zatím stojím. A tak jsem to ustál. Vzpomeneš si na první vystoupení v šátku? Úplně první koncert v šátku byl, jak jsem říkal, ten absolventský, kdy si všichni nejspíš mysleli, že to je jen takový můj úlet. Ale já jsem se rozhodl, že v šátku budu hrát i dál. Jeden z dalších koncertů byl na festivalu Gustava Mahlera v Polné u Jihlavy. Taky si vzpomínám, že v divadle pod Palmovkou režíroval Honza Hřebejk a Mádea s Jiřím Lakmajerem, Jiřím Bartoškou a Tereskou Kostkovou v hlavních rolích a oslovil mě, abych v inscenaci dělal Leopolda Mozarta a hrál na jevišti na housle. Bylo to moc hezké představení. Na premiéru přišli i moji rodiče. Po představení jsme se spolu bavili a dostali jsme se i k tomu, že se chystám brát i na další koncerty ten šátek. Dodnes si pamatuju, že maminka prohlásila. To je skvělý nápad, s tím určitě souhlasím. Táta jen tak pokrčil rameny, ale taky nebyl proti. Měl jsem v nich vždy velké zastání. Jaké byly reakce publika na tvůj šátek? No, nebylo to ze začátku lehké. Diváci byli vesměs překvapení, co je to tam na pódiu za puberťáka, ale kolegové a vůbec kulturní obec se dost obrátili proti mně. Prý degraduji klasickou hudbu a svým přístupem ji ničím. Někteří posluchači mi i psali a nadávali. Tvrdili, že už nikdy nepůjdou na koncert, protože kdo se na to má dívat. Nebylo to jednoduché. Já jsem ale všem stále dokola říkal, že to dělám pro hudbu
proto, aby klasika přežila, aby bylo vidět, že i klasická hudba může být současná a moderní, a já chci ukázat mladým, že se této hudby nemusí bát. Prostě tímto způsobem lákám nové posluchače do koncertních síní. Také jsem zdůrazňoval, že mi vždy půjde o to, abych klasickou hudbu dobře interpretoval a byl co nejlepší houslista. Hudba je přece krásná, ať ji hraju ve fraku nebo v šátku, a pokud se někomu má koncertní prezentace nelíbí, může na koncerty zavřít oči. A dodával jsem, že pokud jsou vysloveně proti, nemusí na můj koncert chodit, což mi bude sice velmi líto, ale že je pro mě důležitější, když přijde jeden nový posluchač, než když 10 tradičních nepřijde. A ukázalo se, že tradiční diváci zůstali a přišlo hodně nových. Myslím, že díky tomu, že jsem tomu tolik věřil a stál si za svým, se to všechno povedlo. Nebyl to žádný marketingový kalkul, jak si mnozí mysleli. To já neumím. Tohle byla moje srdeční záležitost, věc, které jsem 100% věřil. Díky tomu jsem taky vždycky dokázal argumentovat a stát si za tím, co jsem dělal. Vyhrát i souboj ohledně svého prvního účinkování s Českou filharmonií. Souboj s Českou filharmonií. Jednalo se o koncert, který měl v září roku 2001 otevírat sezónu 2001-2002. Ještě předtím, než jsme začali zkoušet, mi ovšem orchestrální rada přes pana ředitele Václava Riedlbaucha vzkázala, že na koncertě v Rudolfínu nesmím mít na hlavě šátek. Já jsem si ale říkal, já tady už nějakou dobu bojuju za to, že vystupuji v šátku a vysvětluji všem, proč to dělám. Prostě si ho na jeden koncert nemůžu nevzít. A pak si ho zase vzít. To bych se na sebe nemohl podívat do zrcadla. Když jsem pak byl na jednání s panem Riedlbauchem, přesně tohle jsem mu řekl a prohlásil jsem. Tak to já, pane řediteli, prostě ten koncert raději hrát nebudu. Podotýkám, že to měl být můj první koncert s Českou filharmonií a navíc ho natáčela Česká televize. Takže koncert nesmírně důležitý. Já jsem ale natolik věřil tomu, co jsem dělal, že jsem nemohl jinak. Nakonec vše dobře dopadlo a koncert jsem odehrál. Udělal jsem ústupek alespoň v tom, že jsem si nevzal na pódium barevné kožené kalhoty, které jsem měl připravené, ale jen černé kožené a na hlavu černobílý, jako by šachovnicový šátek, abych přece jen provokoval méně. Hrál jsem tenkrát Dvořáka a filharmonici se už na zkoušce chovali báječně. Dirigoval tehdejší šéfdirigent Vladimír Aškenázy a vzpomínám si, že když jsme šli na pódium, dělal se v zákulisí legraci, že si na mé hlavě zahraje šachy. Koncert byl skvělý. Vlastně jsem se pak už nikdy nedozvěděl, kdo tenkrát ten protest proti mému šátku inicioval. Od té doby jsem s Českou filharmonií hrál několikrát a v Japonsku se dodnes záznam tohoto koncertu vysílá. Jednou za čas mi někdo napíše, že ho viděl v tamnější televizi.